Posláním běhu Širý Chinmoye je vytvářet atmosféru přátelství a porozumění a šířit mírové myšlenky a ideály mezi lidmi. Podle duchovního otce a zakladatele tradice musíme mír hledat a nacházet především sami v sobě, ve svých duších. Tahle ta pochodeň vlastně letos putuje z maďarské hranice, už jsme přeběhli Slovensko, Polsko, nyní běžíme přes Českou republiku dále do Německa. A tím hlavní myšlenkou je, že vlastně mír neznamená jenom to, že tu není válka, ale mír znamená, že lidi dokážou spolu spolupracovat, lidi z různých zemí, lidi z různých kultur, z různých náboženství a že budeme hledat to, co máme společný a ne to, co nás rozděluje. A to je vlastně to, že všichni můžeme udělat něco pro to, aby ten svět byl lepší. S těmito idejemi se mezinárodní skupina běžců zastavila také ve Valašském Meziříčí, kde připravila pro děti z blízkých základních škol pestrý zábavně osvětový program. Letos se běží přes celou jižní polokouli, takže se běží skutečně kolem celé země koule na jižní polokouli a my jsme ta severní trasa, kde, jak jsem říkal, běžíme střední Evropou a těch 150 zemí světa se běží vlastně od začátku založení běhu. Je úžasné, že se zástupci mírového běhu stavili také ve Valašském Meziříčí a předali své krásné poselství našim dětem. Na základní škole Křižná se sešly i děti z jiných škol a celá ta akce byla velmi pěkně zorganizována. Myslím si, že děti si odnesly z toho dnešního setkání hodně silné poselství. Svět bude tak dobrý, jak dobří v něm budou lidé. Pro každou školu máme připravený asi 3/4 hodinový program, kde se snažíme dětem vysvětlit, že vlastně každý z nás máme zodpovědnost za ten svět okolo nás, za naši rodinu, za naše město, vlastně za celý svět. Že možná nemůžeme změnit to, že se někde válčí, ale dokážeme právě změnit to naše nejbližší okolí svým vlastním příkladem, že se budeme snažit být dobrými lidmi, dělat dobré věci a tímto inspirovat ostatní. Všichni jsme dobrovolníci, nikdo nejsme profesionální běžci, je určitě spousta lepších běžců, než jsme my, ale my vlastně si na to vezmeme buď to neplacené volno nebo dovolenou a vlastně běháme takhle přes Českou republiku, případně přes jiné země, navštěvujeme školy a předáváme pochodeň dětem. S mírovou pochodní se může kousek trasy proběhnout kterýkoliv zájemce z veřejnosti, nebo si ji může jen na chvíli podržet v ruce, tak jako v minulosti řada významných osobností doslova z celého světa. Nejedná se opravdu o žádný závod, nýbrž o poselství, které se, aniž by propagovalo nějaké konkrétní náboženství nebo politický názor, snaží podporovat svobodu, toleranci a porozumění. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.